To umí matko, a co? Já to neháčkoval, já umím pomlásky, pane, košíky umím. Jsi byl s těma 410, že jo? No a... ale taky tam byli i s našimi vrtulníkama, s M8-čkama. A něco si na tom vrtulníku podělalo. Taká slepička pěkná. A neměli na to díly, tak šli za těmi rusákama, jestli jim to opraví, že jo? A to bylo na začátku. To bylo někdy v... Teďka zahrajeme vánoční písničku. Vánoce se blížej. Ano, velmi jak chlapem. Stojí dík, čak už jen píš a vínko nalévá. Ten na Vánoce třikrát za šlajku taková hlupá, šakovečka na Vánoce nikdá nekouká, šakovečka na Vánoce nikdá nekouká. Velký potlesk, dámy a pánové, studio Majky Šulové. A jejich šest svěřenkyň, já teda z nich poznávám akorát Aničku, Báru, Majdu a ty tři děvčátka ještě poprosím, jak se jmenujou. Danča. Nelča. Niky. A Anička, Bára, Majda. Velký potlesk, dámy a pánové. Já z těch holčiček poznávám jenom jednu Majku Šulovou. Já nevím, jak je, ale já poznávám jenom Majku Šulovou. Umělecká vedoucí a tyhle děvčata mají teda opravdu velmi nabitý kulturní víkend, protože budou ještě dnes večer vystupovat na plese, je to tak. A navíc Anička včera měla svůj matrikulační ples na gymnázium, takže je to velmi náročný týden. Velký potles pro holky a pro naši Majku Šulovou. Dámy, děkujeme, bylo to překrásné. Díky moc. Nevítěše magurálka dva varkoče podělitěše, hej!
Tchau,